Čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska vás vítám u Collective Hallu. To už je ale doba, co? Pamatujete si ještě vůbec, že jsem tyhle videa točila? Uznávám, že tenhle formát videí není na mém kanále úplně pravidelný, ale čas od času se to nashromáždí pár věcí, které bych vám hrozně ráda ukázala. A bohužel, nebo bohu dík, vždycky to trvá jako nějakou dobu. Takže jdeme na to, dneska tady toho není nějak extra hodně, ale je tu spousta věcí, které bych vám opravdu ráda ukázala. Tak zůru do toho, půl je hotovo. Já začnu asi tím největším, co těžko uvidíte v tomhle záběru, ale je to prosím vás takovýhle ohromný rámeček s takovýma klipsnama, který já budu používat na fotky. Pořídila jsem si to přes DM e-shop, dva se sem teda opravdu nevejdeme tímhle stylem, jo? Takže tady budu takhle nahnutá, on bude taky nahnutý, budeme tady oba. Aspoň částečně teda. A ono to měl být jako asi adventní kalendář, jak jsem pochopila, ale moc jsem nepochopila, jak to má fungovat. Každopádně těch háčků je tady mraky, je to na takových jako lankách, bych řekla. Je to poměrně veliký, fakt jako poměrně velký, ano, protože sem spolu nevejdeme. A já si do toho pověsím své fotky, které mám už hrozně dlouho, někdy od loňska. Některý jsem už pověsila do toho jednoho rámečku, který jste mohli vidět kdysi dávno. Jsem ho z Pepka, tenhle je z DMka, objednávala jsem ho přes jejich e-shop, takže jestli ho tam ještě najdu, tak se vám ho pokusím nalinkovat do infoboxu a uvidíme ještě, kam ho umístím, ale těším se, že se na něj vystavím nějaký fotečky a možná mě to zase naláká k tomu, abych si nějaký fotky další vytiskla, i když ne, že bychom jich měli za stolik. Pak bych vám tu hrozně ráda ukázala jeden dáreček ještě z Celebrity Bazaru. Já se k němu asi budu vracet totiž pořád, protože to je opravdu úžasná akce a pokud jste tam nikdy nebyli, tak na tom dalším byste neměli určitě chybět. A Šmajde maminka nám opět přinesla krásný dárečky. Já ho tady mám ještě zabalený, protože jsem vám chtěla ukázat, jak je to nádherný. Já nevím, jestli tohle Šmajde mamka ví, nebo jestli je to náhoda, ale já zbožňuju lišky. Lišky jsou moje hrozně oblíbené zvířata i motivy. Takže tady mám tenhle pytlíček na praní, který je takhle obvázaný tohle přírodní stužkou. Nebo čím si a na tom je právě lištička. Hrozně moc děkuju a strašně moc zdravím, jestli se díváte. Mám tady i jednu věc, kterou jsem dostala v rámci spolupráce. A nebo jednu věc, no teď bych vám ji ráda ukázala a pak bych ještě nějaký další zmínila, ale já už strašně dlouho podporuju českou firmu. Jmenuje se váškreativnisvět.cz, podívejte se do infoboxu. Já jsem vám tady chtěla ukázat diář, který jsem si pořídila sama, ale inteligentně jsem si ho prosím vás nechala v Olomouci. Takže bohužel není možný, abych vám ho tu dneska ukázala, ale on je ve stejném vlastně provedení jako tenhle, akorát tenhle je trošičku jinačí, budu o tom mluvit. No ale co vám chci říct je, že je úplně úžasný, když vás osloví firma, kterou vy tak máte rádi vlastně už strašně dlouho. Já už od nich mám druhý nebo třetí diář tentokrát. A pořizuju si jejich studentský diáře, který vždycky začínají někdy v srpnu, nebo tomu v půlce srpna a jedou zase vlastně do toho dalšího srpna. Logicky teda si myslím, že kecám a že jsou od září prostě do srpna. Studentský diáře, který trvá jeden školní rok. Já je úplně zbožňuju, miluju, jak jsou rozvržený. No a když mi Barča z Váš kreativní svět právě napsala, tak jsem se neudržela, musela jsem jí napsat, že je to strašně skvělý, že kdyby věděla, jakou mám radost, protože já opravdu jejich diáře zbožňuju. Já už jsem vám ho i tady ukazovala, ten první si myslím, který jsem měla, takže už víte ode mě, že tyhle diáře mám ráda. Navíc mě na tom strašně baví jejich, to, že jsou tam samozřejmě český popisky u všeho. To mě hrozně baví. Baví mě, že jsou to prostě český výrobky. Baví mě hrozně moc ty jejich designy, které mají. Já už jsem jich měla opravdu tři si myslím a vždycky nevím, který z těch, který jsou zrovna aktuální, si vybrat. No a kromě toho mají taky český samolepky do diáře, což je úplně skvělý. Já jsem tuhle firmu na diáře, nebo oni nedělají jenom diáře, ale dělají takový různý scrapbookový pomůcky a objevila jsem jí fakt už to strašně dlouho, tři roky zpátky třeba si myslím, úplně čirou náhodou podle mě někde na Facebooku. A ještě jsem do toho zahrnula i svoji nejlepší kámošku Báru, která taky od nich měla diář jednou nebo dvakrát určitě. A byli jsme z nich opravdu hrozně nadšený a strašně mě jako to jejich rozložení baví a je pro mě funkční. No ale jak už jsem řekla, tak já studentský diář mám. Mám ho teda do léta 2019, do srpna 2019. A pak nastává to období, kde já jako mám problém, že jo, většinou, že já se ho teda kupuju vždycky dopředu, ten diář, ale může se stát, že třeba od příštího září já už student nebudu a budu nějaký diář potřebovat. No, nevěděla jsem úplně, jak to pojmout, ale rozhodla jsem se, když mi Barunka tuhle nabídku navrhla, takže vyzkouším jiný typ jejich diáře, který si asi budu nechávat doma. Já ještě abych teda řekla, já vím, že jako se hrozně vykecávám, ale tak to je u mě standard, že jsem vždycky od nich měla diáře ve formě
formátu A5, což jsou klasický prostě malý sešity, a mají kroužkovou vazbu. No a rozhodla jsem se, že tenhle ten si pořídím menší, protože oni začali dělat i diáře ve formátu A6 a prosím vás, vypadá takhle. Přesně tenhle ten design já mám právě toho studentského diáře. Místo toho, co je tady napsaný, je tam napsáno studentský diář 2019 a je teda větší. Je ve formátu A5 a musím říct, že ho úplně zbožňuju, miluju ho, je to opravdu pro mě úplně nejideálnější diář, navíc mě teda baví to, že je to z Česka. A tyhle kytičky byly super, myslím si, že na tuhle sezónu tam je kromě tohohletoho kytičkovýho designu ještě design mramoru, což je taky jako stylový a opravdu jsem přemýšlela, jestli se nepořídím ten mramor, ale nakonec já prostě tenhle diář tak zbožňuju. No a tenhle diář začíná teda od začátku nového roku, což je leden 2019, i na celý rok a je to rodinný diář. Jestli se teďkon divíte, jestli bych vám chtěla něco oznámit, tak prosím vás nechci, nezakládáme rodinu ani nic podobného, ale tenhle diář má totiž, kromě toho, že tady máte, nevím jak to uvidíte, jo, ale tady máte prostě klasický to jejich rozložení, kde je vlastně ten týden celý obsažený. A na druhé straně máte několik kolonek, do kterého si můžete napsat třeba členy vaší rodiny, co zrovna v ten den dělají, jo, kde si můžete vlastně takhle sladit celý vlastně rozvrh vaší rodiny. Já to ale nebudu používat úplně takhle a vlastně mi Barča vnukla super myšlenku. Já si tady budu plánovat věci na YouTube, třeba na Instagram, potom si tady budu plánovat věci, co se týče školy, takže třeba bakalářka tam bude a potom tady bude kolonka práce. No předtím to bude geniální, prostě jsem z toho hrozně nadšená, těším se, až tenhle diář začnu používat. Navíc, co mě hrozně vyhovuje u těch jejich diářů je, že oni mají před každým měsícem tenhle ten je vlastně jako měsíční plánovač, dejme tomu, kde jsou tyhle ty čtvrcový okýnka. Do těch já jsem si přesně koupila takový lepíky, a nebo teď už to jako neřeším a píšu to rovnou do toho, a plánuju tam na měsíc videa. Teď jsem to dlouho nedělala, protože jsem opravdu neměla čas úplně na YouTube, jak bych se představovala, ale teď jsem to zase začala dělat a tady to budu dělat taky. Budu se tady plánovat prostě videa, které chci. A je to super, že to máte takhle pokupě a vidíte to, vlastně kdy co vydáte, kolik je mezi tím času a tak dále, je to super. No a na konci toho diáře máte takovýhle pár stráneček na poznámky s touhletou nádhernou prostě grafikou, která mě se strašně líbí. Já jsem jako kytičková holka, takže mě tohle fakt baví. Mimochodem v tomhle designu mi přišlo i takovýhle poděkování, který já už znám, protože mi přišlo i k tomu diáři, který jsem si kupovala sama právě minulý rok před někde začátkem školního roku. No a v tomhle designu jsem si koupila i samolepky, který tam myslím tenkrát v té době, když já jsem si pořizovala ten studentský diář, tak je tam neměli ještě přímo v tomhle designu toho diáře. Ale já jsem se tenkrát zase pořídila jiný, protože samolepek není nikdy dost. A jsou tady teda takovýhle kytičky nádherný, který prostě zbožňuju. Potom jsou tady takovýhle různý jako důležitý události nebo věci, které jsou potřeba udělat. Pak je to tady ještě takhle v jiný barvě, to mě hrozně baví, i ta barevná kompozice, jak to k sobě všechno jako hezky ladí. Tady jsou takovýhle puntíky s různýma číslama nebo symbolama, který taky poměrně využívám, musím říct. Tady opět jsou různé takové značky, různé symboly, různých věcí, to bylo hodně různýho v jedné větě. Dál tady je opět takovýhle jako různý činnosti a opět různý, že jo, samozřejmě. Pak je tady takovejhle styl samolepek, já vám to ukážu všechno. Pak jsou tady takovýhle prázdný políčka a tyhle ty, které jsou super, já se z nich dělám totiž to-do listy normálně, jo. Tam jsou vždycky tři nějaký symboly, které si můžete jako odškrtnout, to mě baví. No a když jsem mluvila o tom Instagramu, tak prosím vás sledujte můj Instagram, protože tam proběhne někdy po tomhle videu soutěž o to, že si budete moct vybrat jeden z vás svůj vlastní diář na kreativním světě, což mi přijde jako super a jsem ráda, že Barča mi tohle to nabídla. Děkuji moc za tuhle nabídku, opravdu. Já jsem ráda, že budete moct vyzkoušet něco, co já mám tak hrozně ráda. No a kdyby se na vás náhodou neusmálo štěstí, nebo se vám nechce čekat na to, až já vyhlásím nějakou soutěž, tak se podívejte do infoboxu a tam uvidíte slevový kód přímo na tenhle ten e-shop, který můžete uplatnit u vaší objednávky. A fakt vám to doporučuju, protože je to fakt skvělý, ale to už jste asi pochopili, mluvila jsem tady o tom docela dlouho. A ještě bych vám chtěla říct, v souvislosti na Vánoce jsem si tam vybrala 4 balení takovýchhle visaček. Všichni jsou stejný, tak vám ukážu akorát jednu. Jsou to visačky na dárky, prosím vás. A jsou klasický prostě čtvrtkový a mají v sobě vyřízlý srdíčka. Nevím, jestli takhle to vidíte líp, snad jo. A je jich v tom jednom balení, pokud se nemýlím, 5. Takže já jich tady mám dohromady 20 a pokud ode mě letos čekáte nějaký dárek, tak předpokládejte, že na tom se objeví tato visačka z kreativního světa. Když jsme u těch spoluprací, tak bych vám jenom jako rychle odkázala na video typy na vánoční dárky, kde jsem začínala s produktama od niceboy.cz, což je e-shop s elektronikou, český e-shop.
Do té doby mi byla tahle značka úplně neznámá, ale já jsem od nich dostala kameru do auta, kterou už má teda taťka, takže vám ji neukážu, ale myslím si, že s ní je taťka poměrně spokojený. Když mě vez teďko domů z nádraží jeden den, tak jsme se o tom bavili a myslím si, že se mu to celkem líbí. A i mně se to líbí, musím říct, když jsem na to tak koukala, jak jsem to měla před sebou, si říkám, to tam je docela dobrý jako obraz vlastně. Bych čekala, že to nebude zase tak kvalitní, ale ten obraz mě velmi překvapil a říkali jsme si, že se na to dá vlastně i docela dívat hezky. A pokud vás tohle video minulo, tak vám jenom v rychlosti chci říct, prosím vás, to po mně nikdo nechtěl, jenom mně to přijde prostě fajn vám ukázat takovej tip a věc, kterou já teda teď hojně využívám, je tenhle reprák. A je to reprák Race, pokud se nemýlím, je takovýhle prostě oválnej a je to reprák, který funguje na Bluetooth, ale můžete tady připojit do toho i USBčko nebo normální jack, nebo co to je, já tomu moc nerozumím, víte co, já jsem ráda, že jsem, a musím říct, že i pro mě, pro úplně technickýho jako neznaboha v podstatě, bylo velmi jednoduchý tenhle reprák připojit k Bluetooth svýho telefonu a mohla jsem si rázem poslouchat muziku ve sprše, což zbožňuju, nebo si pouštět nějaký videa a poslouchat je u toho ve sprše. To je prostě úplně nejlepší, že jo, pro mě. Takže repráček, který určitě víc využijeme v létě na nějaký různý akce a posezení a grilování a tak dále, ale já, jak říkám, i tak si ho užívám, když jsem sama doma a nikoho tím neotravuju a jdu do sprchy, tak si ho nechám hezky na umyvadle před sprchou a poslouchám si, co je potřeba. To já mám hrozně ráda, já celkově nesnáším úplně ticho, takže tohle je super. Pro mě, jak už jsem říkala, jeden z nejlepších dárků, který bych jako ocenila pod stromečkem, ale díky moc Niceboy, že mi ho vlastně takhle nadělil předem. A pokud vám tohle video uniklo o typech na dárky, tak vám ještě ráda sdělím, že na těch stránkách nenajdete jenom repráky a autokamery, ale najdete tam i outdoorové akční kamery, což je takovej můj challenge vlastně pro nadcházející rok, že bych mohla začít trošku víc řešit ty vlogy. A vy jste mi teď nedávno pod nějakým videem psali, že jako vlog by vás potěšil a tak. A já nejsem úplně jako, úplně mi jako neimponuje ta představa, že chodím po městě s kamerou a ještě tím otravuju lidi kolem a ještě tím otravuju lidi, kteří jsou tam se mnou. No ale když už tuhle tu outdoorovou kameru doma mám, tak jsem si řekla, že to teda jako vyzkouším a že tomu dám šanci. Tak doufám, že v příštím roce se budete moc těšit třeba na nějaký vlogy. No jako, zní mi to ne úplně pravděpodobně, ale fakt se vynasnažím. Čestný pionýrský. Pak jenom taková rychlá zmínka, v Lidlu jsem objevila v nějaký ty její vánoční kolekci tyhle ty světýlka. Já vám je tady neukážu, jak úplně vypadají, protože už je mám navlečený normálně na posteli a kolem mě je strašný bordel, říkám upřímně. A jsou to nějaký Malinera LED lights, je jich tam 20 a svítí takovým tím teplým světlem, což mě se hrozně líbí, mám to ráda a musím říct, že svítí fakt hodně a je to takový příjemný. Já nejsem úplně světýlkový člověk, nejsem zase tak dobrá youtuberka na to, že bych jako hodně využívala světýlka, takže tohle mi doma chybělo, ale musím říct, že na navození takový ty vánoční atmosféry mi to udělalo fakt radost a ráda si je prostě čas od času někdy večer pustím a je to jako příjemný, milý, hezký a takový uklidňující. A musím říct, že mě teda jako překvapily, jsou fakt super, jsem zvědavá, jak dlouho vydržej, ale myslím, že v rámci toho balení byly i baterky, pokud se nemýlím, což je taky fajn, protože já nikdy ne, jako, já jsem člověk, který se absolutně nevyzná, prosím vás, v těch různých druzích baterií, jo, takže já vůbec nevím, kam který patří, ani podle velikosti to nepoznám. Prostě tomhle jsem jako hodně marná. No ale co vám chci říct, že jsou docela i dlouhý, já nevím, jestli to tady někde najdu. Celková délka cca 2,5 metru, jakože 2,4 metru, z toho zhruba půl metru síťová šňůra. No, každopádně já jsem se tím obmotala čelo postele, nebo ne čelo, ale spíš to, co je naproti čelu, prostě to u nohou. A protože mám takovou kovovou postel, tak jsem se to tam obmotala a vypadá to fakt hezky. Takže takový jenom tip, jestli to ještě v Lidlu seženete, tak doporučuju. Ještě bych vám chtěla ukázat tyhle ty dvě věci. Jsou to, prosím vás, tyčky z kořice. Jo, Štěpánka mi říkala, že z toho mu neříká tyčky, ale snítky. Ano, snítky, myslím. A jsou fakt jako dlouhý. Já jsem vám je taky ukazovala na Instagramu. Dostala jsem je od taťky. Taťka prostě jeden večer přijel z práce a přivez mi tohle. A to je hrozně hezký, protože vy, co sledujete třeba moje svíčkový videa, tak víte, že já zbožňuju skořici. A je super tady mít takhle čerstvou. Nechci ji používat do svařáku, ale na Instagramu jste mi dávali různé tipy, jak ji využít. A hrozně se mi líbil tip jedný z vás, která mi doporučila jí dát normálně do třtinového cukru. Ne do třtinového, do klasického cukru krystalu. To by bylo zase zadebila, že nevím, jaký rozdíl mezi krystalem a moučkou, ale ne do krystalu. A že by z toho vlastně mohl vzniknout, jak to tím načichne z kořicový cukr, což mi přijde skvělý. A to asi zkusím, to asi chci. Pak tady mám jeden dáreček od jedný z vás. Bětko, jestli se díváš, tak tě moc zdravím. Bětka je jedna z prvních holek, která mě sleduje, nebo ne, která mě sledovala tady, ale s kterou jsem se potkala po tom, co jsem začala chodit v Olomouci do školy a zjistili jsme obě vlastně, že teď jako se nějak pohybujeme v Olomouci.
a že ona mě sleduje. A bylo to strašně příjemné setkání, to už je hrozně dlouho, myslím si, že jsou to tak 2-3 roky, co jsme se s Bětkou potkali. A já vám dolů nalinkuju její Instagram, už jsem o tomhle taky mluvila, právě ve svých stories na Instagramu. Bětka je hrozně zajímavý člověk, já jí mám strašně ráda, strašně jsem si ji oblíbila. A jelikož jsem tady měla, což jste mohli vidět, navíc nějakou kosmetiku z Laše a já nejsem schopná to všechno využít a přesně tahle kosmetika se poměrně jako rychleji zkazí než ta konvenční, tak jsme se s Bětkou domluvili, že by jí mohla vlastně otestovat ona za mě. A měla jsem z toho hroznou radost, že jsem jí snad tu radost udělala já. Ale ona mě udělala snad ještě větší, protože já jsem od ní dostala takovýhle nádherný lapač snů, což je krásný. Já jsem tohle zbožňovala, tyhle věci od malička, vždycky jsem to chtěla mít doma a nikdy jsem to doma neměla. Jsou tam nádherný peříčka, vůbec nevím, odkud to je, jestli to Bětka dělala sama nebo ne, ale je nádherný, neutrální, hodí se mi sem krásně, musím mu vybrat nějaký speciální místo. Bětko, jestli se na tohle video díváš, tak tě moc zdravím a hrozně moc ti děkuju. Tohle mi fakt udělalo strašnou radost, takže díky moc, je to super, že si vlastně u některých z vás můžu za ty přezdívky dosadit ty skutečný reální lidi a je to strašně fajn. Pak vám chci ještě ukázat jednu takovou krásnou věc, kterou jsem dostala od Ondrovo maminy k svátku. A protože jí tě ví, že miluju svíčky, tak mi pořídila tuhletu nádhernou v vůni z kořice a pomeranče. A podívejte se, jak je to hezký. Jak je to udělaný jako taková zavařovačka, vypadá to strašně pěkně. A ta vůně je úplně kouzelná teda. To já vůbec nevím vlastně, co je tohle za značku, kde se to dá koupit nebo tak, ale musím říct, že wow, že to voní fakt dobře a já v tom cítím snad jeden z nejhezčích pomerančů, jaký jsem kdy cítila a do toho tu nádhernou skořici. Je to fakt autentická vůně, už se těším, až si ji zapálím. Chtěla jsem vám ji tady ještě ukázat takhle v celku a hezky k sobě dneska ladíme, co? No a potom tady mám pár nákupů z Vyše, protože jsem si pořídila nový telefon, mimochodem ten bych sem vlastně taky mohla zařadit. Já jsem si koupila nový telefon, což už jste taky mohli asi postřehnout na Instagramu. A to protože ten můj starý už prostě nebyl úplně jako v pohodě a já jsem plánovala, že si pořídím nový telefon. No a rozhodnul to za mě potom, co se mi spadnul venku na dlažbu a úplně se roztřískal ten přední displej. A nevypadalo to dobře, takže jsem už jako opravdu potřebovala si pořídit nový mobil. No a tak tady je. A zůstala jsem věrná značce, teď tam můžete vidět i můj tapetu, zůstala jsem věrná značce, kterou jsem měla předtím a to je Huawei. Já jsem s těma telefonem fakt jako spokojená, vím, že pro mnoho lidí je to prostě jako nudná Čína, ale mě to vyhovuje úplně přesně na to, co potřebuju. Já jsem měla Huawei P7 a byla jsem z něj hrozně nadšená a vlastně po chvíli, co jsem si ho pořídila tenkrát, tak vyšla Huawei P9, která měla v sobě ty Leica vlastně objektivy. A od té doby jsem ji strašně chtěla. No a tak jsem si ještě polepšila o třídu, pořídila jsem si ve finále Huawei P10. S výběrem mi hrozně pomáhal můj Ondra, za což strašně moc děkuju. A i když jsme uvažovali o různých Honorech a padlo tam i LG, což já jsem úplně nebyla tomu nakloněná, protože jsem LG kdysi dávno měla, když teda jako dotykový telefony byly ještě jako relativně novorozenci. Ale fakt jsem jako chtěla zůstat v téhletý stáji, což Honor v podstatě je, to samé jako Huawei, akorát je to trošku levnější. Nakonec jsem sáhla po tomhle a nelituju. Musím říct, že za začátku jsem s tím trošku bojovala. Hlavně co se týče toho foťáku a zvyknout se na těch stories, jak to funguje a tak dále, ale je hezký, mám ho takhle se stříbrnýma zádama, což ale není úplně podstatný. Protože bez krytu já prostě telefon bych už nenosila, no a pořídila jsem si na něj kryty na Vyši, jak už jsem právě říkala. No a z Vyši jsem si pořídila, původně měly být 3, ale přišly mi jenom 2, ale musím říct, že jednání s Vyšem bylo úplně super, protože když ten poslední nepřišel, tak mi normálně za něj vrátili peníze, ty peníze byly v podstatě hned na mém účtě zpátky. No a následná reformace se týkala i tohohle toho krytu na mobil, což je takovýhle zrcadlový, on má opravdu jako pevný ty stěny, nebo jak tomu říct. A nečekala jsem, že to teda bude takovýhle zrcadlo, to jsem fakt nečekala. No ale on už přišel s jedním uraženým tímhletím jako rohem, za který to drží. A bohužel ty rohy se postupně ulávaly snad skoro všechny, kromě jednoho. Já jsem jim posílala potom fotky, že to jako fakt s tím se nedá fungovat. A bylo to taky hrozně rychlý, hrozně fajn. No teď mi tady z toho odpadávají ještě kusy toho plastu. A takže tenhle kryt bych vám jako fakt nedoporučovala pořídit, protože to vám jako spadne jenom třeba na postel a už v podstatě se tomu něco ulomí, jo. Takže tohle byla velká chyba. Ale nakonec jsem se po dlouhý době pořídila kryt, který je jenom silikonovej vlastně a je jenom na ty záda. Já jsem vždycky byla spíš radši na ty flipy, protože jsem měla pocit, že to víc chrání i ten displej.
ale už tam mám dokonce i sklo ochranný, takže se cítím líp. No a pořídila jsem se takovejhle mramorovej, modrej. Já jsem si původně pořizovala ještě jako v normálně neutrálnějších odstínech nějaký šedobílo, černý variantě, ale ten mi nepřišel a přišel jenom tenhle ten modro-zlato, krásnej, jako mě se fakt líbí. A pořídila jsem se na ně tenhle ten knoflíček. Ono to má určitě nějaký jako zajímavý název, ale já nevím jaký. A pořídila jsem se na to prostě tenhle ten stříbrný knoflík a musím říct, že ze začátku mi to bylo takový dost nepřirozený. A teď jsem se na to strašně zvykla a jako cítím se, že ten mobil je ve větším bezpečí, že mi jen tak z té ruky nevypadne, když to držím za tohleto. Nevím, jestli to znáte, můj Ondra se tomu třeba hrozně divil, jako jo, když jsem to ukazovala. Je to prostě takovýhle knoflík, který normálně zamáčknete, on není úplně plochý, takže tam normálně jako je vidět, ten mobil úplně nepoložíte narovno, ale pak ho jenom takhle vytáhnete a můžete to hezky držet. Navíc to funguje hezky i jako třeba stojánek. Tak to je taky fajn. Jo, je to taková věc, objevila jsem Ameriku opět, protože tohle už strašně dlouho všichni znáte, že jo. Ale já jsem teda jako to znala taky a nikdy mi to nepřišlo jako úplně super. A musím říct, že jo, že už bych to jako chtěla mít na telefonu asi pořád, že jsem se na to hrozně zvykla. Pak jsem se teda zvyšel ještě pořizovala ty ochranný skla právě na displej, ale to není zase tak zajímavý, že bych vám toto nemusela ukazovat, hlavně byste na tom stejně nic neviděli. Takže už ho tam mám teďkon čerstvě, asi druhý den a zatím dobrý, no, tak uvidíme, kolik toho vydrží. A dejte mi určitě vědět, jestli vás tyhle ty haly, takováhle všeho chuť vlastně vůbec baví, jestli je mám dál natáčet, ale já vás teda hlavně odkazuju na ten váš kreativní svět, což je opravdu úžasná stránka a pokud zrovna tady třeba přemýšlíte o diáři, tak tohle je strašně super, já mám z toho hrozně dobrý pocit, že vám můžu doporučit něco, co strašně ráda dlouho používám a já jsem to doporučovala už vlastně jako tenkrát a doporučila bych vám to v tomhle holu stejně, jo, bych vám jenom chtěla říct, to jenom aby bylo jasno. Já jsem měla naplánovaný tenhle hol už delší dobu a furt se mi do něj tak jako shromažďovaly věci. A měla jsem naplánováno, že vám tam ukážu ten svůj studentský diář, ale bohužel jsem ho teda zapomněla v Olomouci, jinak bych vám ho tady ukázala taky. A k tomu vlastně těsně před natáčením tohohle videa přišla nabídka právě od Barči z kreativního světa. No prostě to byl osud, asi bych řekla. Tak jo, tak tohle bude ode mě dneska všechno. Já teda doufám, že se vám video líbilo a že se uvidíme u nějakého dalšího. Hrozně se těším na vaše komentáře. Dejte mi vědět, co vás nejvíc zaujalo v tomhletom haulu a co by vás třeba víc zajímalo, abych tady víc ukazovala v těchto videích. Tak jo, mějte se moc krásně ještě jednou a uvidíme se zase někde příště. Čau!